Otce našeho Pána Ježíše Krista. Ještě jednou, když stojím ve vaší krásné modlitevně, tak cítím vázeň a chvění. To si samozřejmě dobře uvědomuji, kdo jsem byl, než mě Pán Ježíš Kristus našel v mém životě. A tak mám velkou radost, že obec, která má 1500 obyvatel, jak jsem se dočetl, má sbor takhle krásný a takhle plný. No, téma dnešního zamyšlení zní konec světa a nejdůležitější svatba. V souvislosti se starověkou židovskou svatbou mne zaujalo, že taková svatba trvala 7 dní. Pozvaní svatební hosté, kteří v reálném životě symbolizují všechny lidi bez výjimky, se shromažďují nejdříve do domu ženicha. Ženichem v reálném životě je Pán Ježíš Kristus. A jinými slovy, hosté akceptují pozvání, přišli tedy nejdříve k němu, k ženichovi, aby jej poznali. A pak se mají přesunout do domu nevěsty. A nevěsta symbolizuje v reálném životě Kristovu církev, tedy Boží lid. Z toho vyplývá, že člověk, který přijal pozvání Ježíše Krista na svatbu, se logicky následně ocitá v domě nevěsty. Tedy stává se v reálném životě součástí Boží církve. A 7. den na starověké židovské svatbě nastává svatební den, tedy obřad. A tato symbolika se projevuje i v reálném životě Boží církve, protože dle Božího slova trvají dějiny hříchu a zla na této planetě přibližně kolik? Přibližně 6 000 let. A 7. tisíciletí bude v onom reálném životě Božího lidu právě tím svatebním obřadem. Celých 1 000 let stráví Boží lid v domě nebeského Otce v Božím království. Vraťme se k naší starověké židovské svatbě. Tedy poté, co proběhl židovský svatební obřad, se svatební hosté opět přesunuli do domu ženicha. A opět v tom reálném Božím plánu spásy svatební obřad v nebesích končí přesunem do domu ženicha, kdy Pán Ježíš Kristus obnoví tuto naši planetu do stavu své původní krásy, původního Božího ráje. A Pán Bůh, Otec i Syn budou zde navěky žít společně s vykoupenými lidmi ze všech generací. Tedy svatební hosté, filozofka, nevěsta Kristova, Boží lid, budou pak žít se svým ženichem, Pánem Ježíšem Kristem, společně na nové zemi. A to je naplněním všeho, proč vlastně žijeme a jsme. Pak je i srozumitelný název toho našeho dnešního zamyšlení. Konec světa a nejdůležitější svatba. Budeme společně vycházet z textu Ježíšova podobenství, které můžeme najít pouze v jednom ze 4 evangelií, a sice u Matouše ve 22. kapitole. Budeme číst od 1. do 14. verše, a pokud chcete si to najít ve svých biblích, tak vlastně v průběhu celého kázání, i když budeme odbíhat i k jiným biblickým veršům a textům, tak se budeme vracet znovu zpátky do Matouše 22. kapitoly. Takže Matouš 22 od 1. verše. A Ježíš k něm znovu mluvil v podobenstvích. S královstvím Božím je to tak, jako když jeden král vystrojil svatbu svému synu. Poslal služebníky, aby přivedli pozvané na svatbu, ale oni nechtěli jít. Poslal znovu jiné služebníky se slovy řekněte pozvaným. Hle, hostinu jsem uchystal. Být se jak krvný dobytek, je poražen, všechno je připraveno, pojďte na svatbu. Ale oni nedbali a odešli. Jeden na své pole, druhý za svým obchodem. Ostatní chytili jeho služebníky, potupně je stírali a zabili je. Tu se král rozhněval, poslal svá vojska, vrahy zahubil a jejich město vypálil. Potom řekl svým služebníkům, svatba je připravena, ale pozvaní nebyli i hodni. Jděte tedy na rozcestí, jako ho najdete,
pozvěte na svatbu. Služebníci vyšli na cesty a shromáždili všechny, které nalezli, zlé i dobré. A svatební síň se naplnila stolovníky. Když král vstoupil mezi stolovníky, spatřil tam člověka, který nebyl oblečen na svatbu. Řekl mu, příteli, jak se sem dostal, když nejsi oblečen na svatbu? On se nezmohl ani na slovo. Tu řekl král sloužícím, svažte mu ruce i nohy a uvrhněte ho ven do temnot. Tam bude pláč a skřípění zubů. Neboť mnozí jsou pozváni, ale málo kdo bude vybrán. Jistě svatba je vznešená událost, plná radosti a budoucích očekávání. Součástí svatebního ceremoniálu je mimořádně důležitý manželský slib. A na svatbu se pochopitelně zvou také hosté. Stalo se vám někdy z nějakého důvodu, že jste museli odmítnout pozvání na svatbu? Také mně se to nejednou stalo. Ale nebo také naopak, pořádali jste svatbu a někdo z očekávaných hostů pozvání nepřijal. I to se stává, že? Ke svatbě pochopitelně patří i vhodné oblečení jako výraz určitého respektu k hostiteli. Jinak nám hrozí riziko, že můžeme být ze svatby vykázáni. Vraťme se tedy k našemu podobenství. K čemu je tato svatba přirovnána? Druhý verš říká, s královstvím božím je to tak, jako když jeden král vystrojil svatbu svému synu. Takže svatba je přirovnána v našem podobenství k božímu království. Jinými slovy, jedná se o vyvrcholení dějin tohoto světa. Touto svatbou v našem podobenství budou naplněny všechny naděje věřících lidí ze všech generací. Jedná se dokonce o svatbu královskou, svatbu nejvyššího vladaře celého vesmíru, svatbu krále králů. No a komu Bůh vystrojil tuto svatbu? Kdo je ženichem v tomto podobenství? Ženichem je Boží syn, zaslíbený Mesiáš, Pán Ježíš Kristus. No a pokud je Ježíš ženichem, no tak kdo je nevěstou? I tato odpověď nepatří mezi ty složité, že? Zjevení 19, verš 7 říká, radujme se a jásejme a vzdejme mu chválu. Přišel den svatby Beránkovi, jeho choť se připravil. Takže nevěstou je Boží církev. A už máme první 4 odpovědi z našeho dnešního podobenství. Svatba je příchod Božího království, král je Bůh Otec, ženichem je Bůh Syn, Pán Ježíš Kristus a nevěstou Boží církev. No a co říká text podobenství dále? Budu číst od verše 3. do 6. Poslal služebníky, aby přivedli pozvané na svatbu, ale oni nechtěli jít. Poslal znovu jiné služebníky se slovy řekněte pozvaným. Hle, hostinu jsem uchystal, býtce a krvní dobytek je poražen, všechno je připraveno, pojďte na svatbu. Ale oni nedbali a odešli. Jeden na pole, druhý za svým obchodem. Ostatní chytili jeho služebníky, potupně je stírali a zabili. Takže děj svatebních příprav se očividně začíná dramatizovat. Podobenství mluví o služebnících, o pozvaných na svatbu, pak ještě o jiných služebnících, poslaných s přímým Božím slovem, dále o připravované hostině, tedy svatbě, a o zaneprázněnosti, nebo chcete-li, ignoranství pozvaných. A zmínil jsem všechno. Ještě je tam jedna skupina lidí, možná ta vůbec nejhorší. To nejsou jenom ignoranti nebo leskem tohoto světa zaneprázdnění lidé. To jsou doslova a do písmene lidé zlí, nejhorší z nejhorších. Uravači, násilníci a vrazi. Půjdeme po pořadě. Kdo jsou služebníci? Nebo čí to jsou služebníci? A také, kdo je poslal?
Text říká jasně, že je poslal Bůh, tedy jedná se o věrné a aktivní lidi ve službě svému nebeskému Otci. O evangelisty, misionáře, kazatele, samozřejmě o všechny věrné a aktivní laiky. Jejich životním stylem je nesobecká služba nebeskému Otci a svým bližním. No a co bylo úkolem těchto služebníků? No přece přivést pozvané na svatbu. Upozornit je na aktuálnost svatební hostiny, na blízkost příchodu Ježíše Krista a na skonání věku. Kdo jsou tedy tito pozvaní hosté? Vědí vůbec o tom, že se tato svatba koná? No jasně, že vědí. Vy dostali pozvánku a mají na svatbě zajištěno své místo. Pochopitelně jde o lidi, kteří již znají nebeského Otce, znají ženicha a vědí o jeho příchodu. Z toho vyplývá, že se jedná o věřící lidi. No ti přece museli být nadšeni, že dostali pozvání na svatbu. Držte nám naše místa, my určitě přijdeme. Říkali to tak? Ne, neříkali. Text říká, že nechtěli jít. Víte, Boží slovo vůbec neříká nic o tom, že by pro svou neúčast měli nějaký vážnější důvod. Písmo svaté říká doslova, že nechtěl. Tedy oni mohli, ale nechtěl. Jak jedná v této situaci láskyplný nebeský Otec? Víte, dává jim další, druhou šanci. Napadlo vás, proč Bůh posílá jiné služebníky? Proč neposlal znovu ty samé? Někdy se může stát, že jeden služebník osloví svým svědectvím někoho a jiného ne. A toho jiného může naopak oslovit někdo jiný, tedy jiný služebník se svým svědectvím. Dobrotivý a milosrdný Bůh má s námi trpělivost a dává nám nové příležitosti k záchraně. Nová pozvání. A tito jiní služebníci mají ve své výbavě ještě něco navíc, jak jsme si mohli povšimnout. Jsou vybaveni Božím slovem. Bůh vzhledem k vážnosti situace neponechává nic náhodě a dává své církvi k dispozici své služebníky, proroky, Boží posly. A ti mají pozvaným na svatbu oznámit přímé Boží poselství. Tedy řekněte pozvaným. Hle, hostinu jsem uchystal, býtce a krvný dobytek je poražen, všechno je připraveno. Pojďte na svatbu. Vzhledem k tomu, že svatební hostina je spojena s příchodem Pána Ježíše a s ukončením dějin tohoto světa, musí se jednat o službu Božích poslů v této tedy závěrečné době před Kristovým návratem. Když Ježíš vyprávěl svým posluchačům toto podobenství, bylo to ještě před jeho ukřižováním. Ale svatební hostina na konci času bude moci být uskutečněna pouze a výhradně z jednoho důvodu. Pán Ježíš už přinesl tu nejvyšší oběť. On za naše hříchy položil svůj život. Prolil svou přezácnou krev, abychom my mohli být očištěni a obmyti z našich vin a hříchů. Pán Ježíš kvůli našim vinám a hříchům a pro naše omilostnění a ospravedlnění prošel prožitkem druhé smrti. To vše proto, aby nás mohl obdarovat darem věčného života. Tedy vše je připraveno. Pojďte na svatbu. Říká náš Pán v podobenství. Jinými slovy, zlo nebude trvat věčně. S hříchem a s jeho následky bude definitivně skoncován. Toto vše je pro pozvané součástí potřebných informací o svatbě. Jestliže mi tedy Bůh pošle tak jasné poselství pro moje dobro, tak ho přece neodmítnu. Je to tak? Jak pokračuje text našeho podobenství? Ale oni nedbali a odešli. Jeden na své pole,
druhý za svým obchodem. Slovo nedbalý vyjadřuje nezájem, ignoranství. Ironicky bych mohl poznamenat, k čemu je vlastně ten věčný život? Bez nemocí a bez smrti? Bez zla a hlavně bez hříchu? Když právě v tom bahně hříchu se mi zrovna tady a teď tak žádostivě líbí. Takže můžeme se radovat, nebo tady se můžeme radovat z pandemie, a tam to už nebude. Kolik jen všech druhů rakovin a také infarkty nás zde v uvozovkách obohacují, a tam to už nebude. Tady se nám tak líbí pokrytectví, pomlouvání a smilstvo, a ani to tam už nebude. Tady můžeme lhát, strojit úklady, dokonce si tady můžeme i umřít. A tam to už nebude. To teda bude docela peklo, že? K čemu tedy ta svatba? Víte, ignoranství vede člověka k postojům, které jsou svou logikou postaveny na hlavu. Avšak přesto naše svoboda volby nás opravňuje být a dokonce i zůstat takovým intelektuálním v filozofkách ignorantem se všemi důsledky z toho vyplývajícími. Pojďme zpátky k našemu podobenství. Takže oni nedbali a odešli. Jeden na pole, druhý za svým obchodem. Co nám chce text říci? Máme přece tolik důležité práce, než abychom se starali o Ježíšův příchod. Dovolte mi opět ještě jednou trošku té absurdní nadsázky. Musíme se přece starat o náš majetek, nehledě na Boží dílo. Co bychom si v Božím království počali bez těch našich domů a bytů na nesplatitelnou hypotéku? A co teprve naše obchody, naše zaměstnání? Díky nim přece můžeme vydělávat peníze. A jen když vyděláváme peníze, tak máme z čeho zaplatit desátky. Vždyť Bůh by měl přece pochopit naši zaneprázdněnost. Vždyť bez mých a bez tvých desátků by jeho dílo ani nemohlo jít kupředu. Popravdě řečeno, naše nezdravě přílišná zaneprázdněnost sekulárními věcmi velmi souvisí s naším sobectvím a pýchou. A právě naše sobectví a domýšlivost nám mohou dokonce našeptávat, že Bůh by nám měl být přece vděčný za naše desátky. Jak směšné, přátelé. Písmo tedy říká, oni nedbali a odešli. A jak pokračuje podobenství dále? Ostatní chytili jeho služebníky, potupně je stírali a zabili je. Tady přece nemůže být řeč o věřících lidech. Je to tak? Byli ti to ostatní mezi pozvanými? Jak tomu rozumíte? No, jistě, že byli. Neexistuje snad nic smutnějšího, než když věřící člověk, který poznal pravdu Boží, odpadne od své víry. Někdo, kdo zakusil Boží lásku, Boží milosrdenství, se dostane znovu pod nadvládu ďábla. A Bible nás předtím varuje na více míst. Přečtu text List Židům, 10. kapitola, verš 23 až 27. Držme se neotřesitelné naděje, kterou vyznáváme, protože ten, kdo nám dal zaslíbení, je věrný. Mějme zájem jeden o druhého a pozbuzujme se k lásce a dobrým skutkům. Nezanedbávejte společná shromáždění, jak to někteří mají ve zvyku, ale napomínejte se tím více, čím více vidíte, že se blíží den Kristův. Jestliže svévolně hřešíme i potom, když jsme už poznali pravdu, nemůžeme počítat s žádnou obětí za hříchy, ale jen s hrozným soudem a žárem ohně, který stráví Boží odpůrce. Přátelé, to jsou docela silná a vážná slova, milí sourozenci v Kristu. Stalo se ale někdy něco takového? Do jakého prostředí přišel Pán Ježíš? Když to porovnám s dnešní dobou a
a opět mi promiňte trochu té ironie, přišel mezi neomarxistické či fašistické evoluční vymývače mozku, jako mezi kterými žijeme my dnes, anebo přišel mezi věřící lid. Jistě, Ježíš přišel mezi věřící lid. A s jakým nadšením ho přijali věřící lidé? Svého zaslíbeného a dlouho očekávaného mesiáře. Nechme odpovědět Boží slovo. Janovo evangelium, 1. kapitola, verš 10 a 11. Na světě byl. Svět skrze něj povstal. Ale svět ho nepoznal. Přišel do svého vlastního, ale jeho vlastního nepřijal. Takže tito ostatní pozvaní v úvozovkách v našem podobenství se vlastně stali těmi nejhoršími protivníky Božího lidu. Podobně jako někteří Židé ve své době potupně umučili a zabili Božího syna. Tak také ale v době konce tito ostatní pozvaní v úvozovkách rádoby křesťané se projeví jako udavači, násilníci a dokonce i vrazi, jak jsme mohli číst. Stanou se vlastně těmi nejhoršími pronásledovateli věrných Božích služebníků, kteří budou mít účast na Kristově utrpení. Víte, Pán Bůh nám tyto informace neposkytuje proto, aby nás děsil. Naopak, dává nám je proto, abychom mohli být co nejlépe připraveni a také vyzbrojeni duchovní výbavou. A tak, co jsme se již společně naučili? Svatba je příchod Božího království, král je Bůh Otec, ženich je Bůh Syn, nevěstou je Boží církev, služebníci jsou věrní a aktivní křesťané zapojení do služby záchrany lidí pro Boží království. Pozvaní jsou svévolní věřící lidé, kteří se nechtějí z nejrůznějších důvodů zapojit do Božího díla a připravit sebe i své blízké na svatbu. Jiní služebníci s Božím slovem jsou Boží poslové. Můžeme říci proroci s jasným poselstvím pro pozvané. Za osmé pak tam jsou opět popsáni ignorančtí věřící, kteří jsou zaneprázdněni sekulárními věcmi. A za deváté ostatní pozvaní jsou rádoby mainstreamoví inkvizitoři. Křesťané toho v uvozovkách nejhoršího zrna, ze kterých se stanou udavači a aktivní pronásledovatelé Božího lidu. No a jak na celou situaci reaguje Bůh, tedy král? Matouš 22 znovu a 7. až 10. verš. Tu se král rozhněval, poslal svá vojska, vrahy zahubil a jejich město vypálil. Potom řekl svým služebníkům, svatba je připravená, ale pozvaní nebyli ji hodní. Jděte tedy na rozcestí a koho najdete, pozvěte na svatbu. Služebníci tedy vyšli na cesty a shromáždili všechny, které nalezli, zlé i dobré. A svatební síň se naplnila stolovníky. Tady smíme vidět obrázek již spravedlivě rozhořčeného Boha. Víte, u proroka Izajáše můžeme číst, že Bůh musí vykonat dílo jemu nevlastní. Můžeme číst slovíčko tu. Tu znamená, že tedy míra hříchu přetekla. A Bůh posílá svá vojska. A vy víte, kdo jsou členové té Boží armády. Žalm 103, verš 20. říká, dobrořečte Hospodinu jeho anděle. Vy silní bohatíři, kteří plníte, co řekne, vždy poslušně jeho slova. Tou další odpovědí, kterou potřebujeme najít, je, proč Bůh posílá svou nepřemožitelnou armádu věrných Božích andělů? A odpověď jsme četli v textu. Aby zahubil vrahy a jejich město vypálil. Tedy křesťané v uvozovkách, ti ostatní pozvaní, ve skutečnosti služebníci samotného ďábla, které Boží slovo nazývá vrahy, budou zahubeni. Oni jak smyslu zbavení mučili a vraždili Boží věrné služebníky. Nyní na ně přichází zasloužený trest.
A text dodává, že jejich město bude vypáleno. Zkusme se tady na chviličku zastavit. Oheň je vždy v tomto biblickém kontextu symbolem Božího soudu. A přímo z Božího slova víme, že největším nepřítelem čistého biblického náboženství není, bratře a sestry, ateismus. Je jim falešné odpadlé náboženství, které si vynucuje úctu. A veškerý dějný konflikt mezi dobrem a zlem je totiž o uctívání. A z ďáblova pověření vykonává tuto pronásledující moc vždy lidská autorita. Zjevení 13. kapitola, verš 3. a 4. A celá země v obdivu šla za tou šelmou. Klekali před drakem, protože dal té šelmě svou moc. A klekali také před šelmou a volali. Kdo se může rovnat té dravé šelmě? Kdo se odváží s ní bojovat? Tedy lidská autorita, instituce, má vždy nějaké své ústředí. Až bude dopadat na bezbožný svět závěrečných 7 ran od lásky plného Hospodina, je v Bibli zmíněno v souvislosti s 5. ránou toto. Zjevení 16 a verš 10. 5. anděl vylil svou nádobu na trůn šelmy a v jejím království nastala tma. Tedy trůn šelmy znamená její globální centrálu. A tak přichází další otázka. Jakým jménem se v Bibli nazývá město, které bude symbolicky reprezentovat sídlo falešného náboženství? Zjevení 17, přečtu verš 3 a 6. Anděl mě odvedl ve vytržení ducha na poušť. Tu jsem spatřil ženu sedící na dravé šelmě nachové barvy, plné rouhavých jmen, o 7 hlavách a 10 rozích. Ta žena byla oděna purpurem a šarlatem a ozdobena zlatem, drahokamy a perlami. V ruce držela zlatý pohár plný ohavností a nečistoty svého smilství. A na čele měla napsáno jméno, je v něm tajemství. Babylon veliký, matka všeho smilstva a všech ohavností na zemi. A verš 6. říká, viděl jsem tu ženu spitou krví svatých a krví Ježíšových svědků. Takže falešná odpadlá církev, vykazující se těmi nejhoršími charakteristikami, nese symbolické jméno Babylon. Ale může být město se symbolickým jménem skutečně vypáleno? Přemýšlejme dále. Bible nám dává další charakteristiky. Žena, tedy duchovní nevěstka, představuje tuto odpadlou církev. To říká Zjevení Janovo, 17. kapitola, verš 18. Ta žena, kterou si viděl, je veliké město panující nad králi země. Takže vůdčí odpadlá církev bude mít své sídlo, kterým je veliké město. A říká nám Bible něco o tom sídle? Co myslíte? Opět mám dobrou zprávu pro vás, přátelé. Ovšem, že říká. Náš láskyplný Bůh nás nechce i v tomto důležitém případě ponechat dezinformacím na pospas. A tak Zjevení Janovo 17. kapitola verš 9. říká toto. Ať pochopí ten, komu je dána moudrost. 7 hlav je 7 pahorků. Na nichž ta žena sedí. Takže o jaké město se zde ve skutečnosti jedná? Jaké skutečné město symbolizuje Babylon jako centrum odpadlého křesťanství? Odpověď je i v tomto případě triviálně jednoduchá. Na 7 pahorcích je vystavěno město Řím. A Řím je také dlouholetým sídlem římského papežství. Té nejvíce pronásledující náboženské moci, kterou kdy tato planeta poznala. A jaký bude osud tohoto centra rebelie, tohoto centra vzdoru proti Pánu Ježíši Kristu? Říká Bible k tomu něco?
Samozřejmě, že říká. Zjevení 18. kapitola, verš 7 a 8. Protože si namlouvám, trůním jako královna, vdovou nejsem a neokusím smutku, proto v jediném dni dopadnou na ně pohromy, smrt i žal a hlad a bude zničena ohněm. Neboť mocný je Hospodin Bůh, který ji odsoudil. Takže díky nesmírné Boží lásce, díky Boží milosti, smíme z Písma svatého mnohé pochopit. Přijde doba, kdy bude moc Říma jako centra protibožské moci, centra rebelie proti Ježíši Kristu, zničena ohněm, který symbolizuje Boží soud. V textu našeho podobenství se stále ještě ale nacházíme v době, a to je další pozitivní zpráva, kdy trvá doba milosti. Můžete se zeptat, no a jak to víš, bratře? No, protože to říkají následující verše. Matouš 22 a verše 8 a 9. Potom řekl svým služebníkům, svatba je připravena, ale pozvaní nebyli jí hodní. Jděte tedy na rozcestí a koho najdete, pozvěte na svatbu. Víte, v některých případech může být ukončení doby milosti pro nás individuální. To, když svými zatvrzelými a vzdorovitými postoji soustavně odmítáme láskyplné Boží pozvání, až se tímto setrvalým hříchem proti Duchu svatému sami odloučíme z vlivu jeho působení. A pak sami sebe odsuzujeme vlastními životními postoji k nezměnitelnému Božímu odsouzení. Text našeho podobenství říká, že pozvaní, tedy laxní či pokrytečtí věřící, nebyli svatby hodní. A tak věrní a aktivní Boží služebníci konají závěrečné dílo zvěstování evangelia. No a kam je král posílá? Pamatujete? Posílá je na rozcestí. Co to znamená? No, posílá je tedy všude tam, kde se nacházejí lidé, aby zvěstovali poslední varování tomuto světu, aby zvěstovali poslední nabídku Boží milosti, poslední láskyplné Boží pozvání na svatbu Beránkovu. A text také říká, a koho najdete, pozvěte na svatbu. Co to tedy znamená, bratři a sestry? Na svatbu jsou přece pozváni úplně všichni lidé. Ježíš totiž přinesl svoji nesmírnou obětí spás, nabídku spásy pro lidi ze všech generací. A jaká je tedy odpověď v tomto případě? No znovu se dostáváme k naší svobodě volby. Žel realitou lidských životních postojů je skutečnost, že drtivá většina lidí i v samotném závěru dějin odmítne toto Boží láskyplné pozvání. Víte, toto Boží pozvání svojí hodnotou nezměrně přesahuje všechny poklady tohoto světa. Pozvání přijmou jen ti, kteří budou ochotni nechat proměnit svůj charakter k Božímu obrazu. A to působením Ducha svatého. A tyto lidi mají hledat a nalézat Boží služebníci, kteří jsou posláni na rozcestí tohoto světa. Podívejme se společně, jak ještě Bible hovoří o této události na jiném místě. Vrátíme se do knihy Zjevení, do 18. kapitoly. Budu číst nejdříve první dva verše. Potom jsem viděl jiného anděla, jak s velikou mocí sestupuje z nebe. A země byla ozářena jeho slávou. A zvolal mohutným hlasem, padl veliký Babylon. A pak ve čtvrtém verši můžeme číst, a slyšel jsem jiný hlas z nebe. Vyjdi, lidé můj, z toho města. Nemějte účast na jeho hříších, aby vás nestihli jeho pohromy. Tak to bude tedy znít poslední pozvání na svatbu Beránkovu, které milující Bůh adresuje skrze své věrné služebníky
v závěrečných chvílích dějin spásy naší země. Vracíme se k Matoušovi, Matouš 22, verš 10. Služebníci vyšli na cesty a shromáždili všechny, které nalezli, zlé i dobré, a svatební síň se naplnila stolovníky. Pán Bůh použil své věrné, aby dokončili jeho dílo na této zemi. Byli bezvýhradně odevzdáni do jeho rukou a proto obstáli i v těchto chvílích závěrečného soužení na planetě Zemi. Sami obstáli a také se stali Božím nástrojem pro záchranu mnohých. A tak se zeptám tebe, milý bratře a milá sestro. Chtěl bys také ty patřit mezi tyto věrné Boží služebníky? Jejich služba totiž nese pečeť věčnosti. Koho všeho tito služebníci shromáždili? Shromáždili všechny, které nalezli. Tedy všechny, kteří projevili zájem o účast na svatbě. No a o jaké lidi se jedná? Text říká, že to byli lidé zlí i dobří. A tak mezi nimi mohli být takoví jako například Lotr na kříži, nevěstky a celníci, apoštol Pavel před svým obrácením, někdo původně tak bohatý a pyšný jako král Nebukadnesar. Zkrátka dobře, lidé, kteří i na liberální lidské poměry jsou považováni za zlé. Může však Bůh svou milostí proměnit i jejich zlé charaktery ke svému obrazu? Může? Jistě, že ano. Boží moc nemá žádná omezení. Milostivý a všemohoucí Bůh může proměnit i toho největšího myslitelného hříšníka ke svému obrazu. Existuje totiž jediná podmínka k takovéto proměně, abychom my sami chtěli. Bez naší spolupráce to totiž nemůže vykonat ani všemohoucí Bůh. Dal nám svobodu. A sám Pán Ježíš Kristus říká v jiném podobenství u Lukáše v 7. kapitole něco nesmírně zajímavého. A sice, že ten, komu je více odpuštěno, také více miluje. A možná právě proto text našeho podobenství na prvním místě z těch, kdo byli nalezeni, jmenuje právě ony zlé lidi. Ale služebníci nalezli i ty dobré. Víte, když si připadáme v lidských očích jako dobří, častokrát nás to vede k jakési vnitřní píše. Víte, to je něco, co naše okolí nemusí rozpoznat. Skutečná vnitřní pýcha totiž pro nás představuje nepřekročitelnou překážku do Božího království. Proč? No, aby nám vůbec mohlo dojít, že skutečně právě my potřebujeme přijmout pozvání na svatbu Beránkovu. Že se tam nedostaneme proto, jací jsme my, ale jedině proto, jaký je Ježíš. A možná právě proto jsou takzvaně dobří jmenování mezi těmi nalezenými až na druhé místě. Možná jich bude méně než těch původně zlých. Dobrá zpráva však zaznívá i pro ty, jež jsou lidskými měřítky nazýváni dobří lidé. A také oni mají možnost nalézt v sobě s pomocí Boží pokoru a podřídit své já Pánu Bohu. Pak mohou také oni nabít vědomí, že jejich spása není zajištěna jejich vlastními dobrými činy, ale výhradně a pouze milostí Boží. Právě proto naleznou věrní Boží služebníci při závěrečné výzvě obyvatelům země nepochybně i nové Natanaely, nové Nikodémy, nové Berojské, nové Rut, či nové Petry a Ondřeje. A víte, co je na našem podobenství úžasné? Že text pokračuje větou a svatební síň se naplnila stolovníky.
O co se jedná? O boží dílo bude úspěšně dokončeno. Žel, mnozí pozvaní odmítnou dar věčného života, ale chvála Bohu, mnozí jiní jej z vděčností přijmou. A tak závěrečná část našeho podobenství hovoří ještě o jednom aspektu, a tím je svatební oblečení. Takže od 11. verše, když král vstoupil mezi stolovníky, spatřil tam člověka, který nebyl oblečen na svatbu. Řekl mu, příteli, jak se sem dostal, když nejsi oblečen na svatbu. On se nezmohl ani na slovo. Tu král řekl sloužícím, svažte mu ruce i nohy a uvrhněte ho ven do temnot. Tam bude pláč a skřípění zubu. Neboť mnozí jsou pozváni, ale málo kdo bude vybrán. Dostali jsme se tedy do období, kdy pro úplně všechny již skončila doba milosti. Závěrečných 7 ran již dopadlo na bezbožné. A nyní přichází Bůh. Svatební hostina začíná. Každý, kdo přijal pozvání na svatbu Beránkovu, dostal také ten jediný oděv, který nám zajišťuje, že nebudeme vykázáni ven. A víte, co je tím jediným přijatelným oděvem? Je to roucho, můžeme říct, bílé roucho Kristovy spravedlnosti. To je ta se nám připočítává vírou a tento oděv je taky ten jediný, který bude shledán jako vhodný na svatbě Beránkovi. A naše podobenství pokračuje, protože na svatbě se objevuje člověk, který nemá vhodný oděv. A kdo si toho všiml, že nemá vhodný oděv? Všimli si toho služebníci? Ne. Všiml si toho král? No, proč si toho nevšimli služebníci? Naším jediným stupněm vízem do nebe je náš charakter. Charakter, který je proměněn boží milostí k obrazu našeho Pána Ježíše Krista. A je náš charakter viditelný? No to je trošku triky otázka, můžeme říct si ano i ne. Skutky našeho života totiž většinou věrohodně vypovídají o našem charakteru, našem vnitřním nastavení. Ale přesto se může stát, že jsme náboženskými pokrytci. Navenek se můžeme zdát jako obrácení křesťané. Ale náš vnitřní stav, naše srdce a mysl vypovídají o něčem jiném. Ostatní služebníci nepochybují, že budeme v Božím království. Ale ten jediný, kdo může číst v lidském srdci, ví, že skutečnost je jiná. Ví, že náš charakter neprošel onou vnitřní proměnou k Božímu obrazu. S hlubokou vnitřní bolestí si Bůh uvědomuje, že nás nemůže přijmout do Božího království. Kdyby nás totiž přijal, tak náš Hospodinem neposvěcený a neproměněný charakter se sklony k hříchu by opět v nebi zasel semínka vzpoury a hříchu. Avšak milosrdný Bůh zaslíbil, že hřích se už podruhé nikde ve vesmíru a nikdy neobjeví znova. Proto tam nemůže vzít nikoho, jehož srdce setrvává v hříchu. Člověk může svou předstíranou zbožností oklamat jiné lidi, ale nikdo nemůže oklamat našeho stvořitele. Jak tedy reaguje Bůh v našem podobenství? Říká tomu člověku, příteli, jak se sem dostal, když nejsi oblečen na svatbu? Bůh jej nazývá přítelem. Tak, jak nazývá Ježíš Jidáše, když vyšlo najevo, že jej zradil. Pána Boha nesmírně bolí, když jeho děti přicházejí kvůli svým vlastním životním postojům o věčný život. On udělal pro naši záchranu úplně všechno, co se udělat dalo. Ale přesto ho někteří lidé odmítli. A ten, který se v nevhodném oblečení dostal na svatbu, si je v přítomnosti Boha
něčeho vědom. Proto na svou obhajobu nemůže říct ani slovo. Ví, že by to bylo zbytečné. Bůh zná každou pohnutku jeho neobráceného srdce. A tak pro věčné dobro celého vesmíru nelze nic jiného, než vynést pro něho konečný soud. Bůh řekl, svažte mu ruce i nohy a uvrhněte ho ven do temnot, tam bude pláč a skřípění zubů. Boží milost nás osvobozuje od hříchu. Hřích nás naopak zotročuje a svazuje. Proto jeho nohy a ruce jsou sevřeny okovy vin, za které si ponese závěrečný trest prožitku druhé smrti, bez jakékoliv naděje na další život. Bude uvržen ven ze svatební síně, kam se chtěl vloudit. Bude uvržen do temnot hříchu a konečného odsouzení. A Bible také nás učí, že pláč, který se bude odtamtud ozývat, to, přátelé, nebude pokorný pláč pokání. To nebude pláč lítosti nad vlastními hříchy. Naopak bude to vzpupný pláč na důsledky, které si bude muset nést. Pláč, jehož průvodním projevem je zlostné skřípění zubů. No a celé podobenství končí tímto veršem, neboť mnozí jsou pozváni, ale málo kdo bude vybrán. Jinými slovy, mnoho je povolaných, ale málo vyvolených. Vy víte, kolik je těch povolaných, že? To jsou úplně všichni. Nikdo není vyloučen. No a kolik je těch vyvolených? Znáte někdo číslovku? Já číslovku po vás nechci, samozřejmě. Ale to je číslo, které totiž zná jedině Bůh. Ale správná odpověď na tuto otázku je, že vyvolenými jsou všichni, kdo toto povolání přijmou a zůstanou mu věrní do konce svého života nebo do konce času. Tak, milé sestry, milí bratři, co nám chce toto Ježíšovo úžasné podobenství říci tady a teď? Kdo jsou ti lidé na konci času, kteří mají nést věrné a neskreslené poselství záchrany celému světu? Samotný Bůh povolal adventní hnutí těch, kteří z lásky k Bohu usilují o zachovávání všech Božích přikázání. Jsou věrní Ježíši, mají dar ducha proroctví a s láskou nesou tuto dobrou zprávu lidem po celém světě. To jsou ti Boží služebníci. Ale žel, i když jako adventisté 7. dne známe pravdy Božího slova, nejsme mnohdy věrní. A tak, jak říká Boží slovo, mnozí z nás zůstanou v těchto postojích spoury až do konce času. Spojí se s nepřítelem Boha i člověka, s odpadlými náboženskými systémy a dokonce budou, jak říká text našeho podobenství, potupně týrat a zabíjet věrné Boží služebníky. Asi si to jen těžko dokážeme dnes představit. Ale pak je také stihne zasloužený trest bez jakéhokoliv nároku na Boží milost. Víte, věřím celým svým srdcem, že není nic krásnějšího a ušlechtilejšího v dnešním světě, než být Pánu Bohu věrným adventistou 7. dne. Ale také věřím celým svým srdcem, že není nic smutnějšího, než zůstat do konce času Pánu Bohu nevěrným, odpadlým adventistou 7. dne, přes všechno to pozvání, které nám Bůh ve své milosti a dobrotě propůjčil. Ježíšovo podobenství o svatební hostině je v naprostém souladu s ostatními biblickými texty ohledně vyvrcholení událostí na naši zemi. Podobenství o svatební hostině naprosto souzní i s dalším úžasným darem, který dal Ježíš Kristus církvi a lidem posledních generací na naší planetě. Mám na mysli prorocký dar, přátelé, který se projevil ve službě a díle věrné Boží služebnice Ellen Whiteové. Naše svoboda rozhodování nám umožňuje Boží dary s vděčností ve svém srdci přijmout, radovat se z nich a z lásky k Bohu je předávat zdarma lidem okolo nás. Samozřejmě máme i tu možnost si stěžovat, být přemoženi sebelítostí, či dokonce znevažovat Boží dary
a ignoroval poslání, kterým nás milující Bůh pro naše dobro každý den pověřuje. A jaký bude tvůj postoj? A jaký bude ten můj? O ten svůj postoj bych se rád s vámi sdílel naším závěrečným biblickým textem. Josue 24, verš 15. Vyvolte si dnes, komu chcete sloužit. Já a můj dům budeme sloužit Hospodinu. Amen.